Dobré ráno, já jsem Tomáš a moc krát děkuji, že se koukáte na Roadblock, že odebíráte můj kanál a sledujete i můj Instagram a Facebook, tady máte odkazy. Já tu dnes mám Renault a je to nové Clio. V téhle šedivé barvě a ve výbavě RS Line, takže taková pro mě opticky zajímavá verze. Já mám tuhle šedou barvu rád, není to metalíza, je taková... Mně se líbí, pokud vám ne, na výběr máte plno dalších. No a takhle vypadá. Ukážu vám kufr, protože ten zajímá plno lidí. Má 340 litrů a já ho tady mám trošičku takhle omezený, takže vypadá menší, než ve skutečnosti je. Protože mám tady tuhle ochranou věc, která je takhle na suché zipy. A mám tady ještě podlahu. A pod ní je ještě další místo, takže já to zkusím trošku nadzvednout. No, nevím, jak to půjde, protože jak je to na ty suché zipy, není to ideální. Ale asi vidíte, je tam ještě místo, docela dost. Takže 340 litrů. Já každopádně musím vymyslet, jak udělat tohle, abych mohl sklopit opěradlo. Já to tady zkusím takhle. Aspoň uvidím, jak je to uživatelsky přívětivé. No jo. Tak, to je docela jednoduchý, abych to pak mohl sklopit. Takže takhle to vypadá. V kufru jedno světlo, tady klasické plato. Sednu si sám za sebe, kliky jsou tady. Auto není třídveřové, když tak na první pohled může vypadat. Je pětidveřové a třídveřové být nemůže. No a kolik je místa vzadu? Sednu si sám za sebe, měřím 184 cm. Není ho tu přehnaně moc, ale... Před koleny mám místo, trochu, vidíte to. Mám si kam dát nohy dole, což je fajn, že i když mám sedačku co nejníž, tak pořád se mi tam vejdou nohy. A nad hlavou mám zhruba tolik místa. Dotýkám se vlasy, ale vejdu se sem. Můžu se opřít a vejdu se sem. A ty sedačky jsou super. I tady vzadu, vepředu jsou úplně výborné, ale tady vzadu, jo, ty jsou fajn. Jo, tohle je sklopná celá část, loketní opěrka tu není a teda ještě sklopím to opěradlo. Líbí se mi to červené prošívání a ty pásy. Vypadá to hezky. Nebo aspoň mně se to líbí. Tak, takhle. Když je ta podlaha takhle vysoko, tak je to téměř v rovině, akorát trochu do kopce. Kapsy ve dveřích jsou tak jako průměrné, bych to nazval. Je to vzadu nějaké USBčko? Není. Takže vzadu bez USBček. Ale jsou tu automatické dojezdy oken. Ukážu vám, jak vypadá vepředu. Takhle, ale teď rovnou vám ukážu motor, abych na to nezapomněl. A teď přijít na to, jak se otevírá kapota. Něco jsem tam našel. Ten vypadá takhle, takže není moc skrytý. Doufám, že tady mám nějaké listí, to buď vystřihnu, nebo no, to asi zase tak nevadí, že vyndávám listí. Takže takhle vypadá motor. Krásně ho máte na očích. A jaký motor to je? To vám řeknu uvnitř. Já se tady posadím. Sedí se opravdu docela nízko a ty přední sedačky v téhle výbavě jsou super. Mají boční vedení, jak pro záda, tak pro nohy. Dlouhý sedák. Kdyby byl trošičku víc nakloněný, bylo by to ještě lepší, ale fakt jezdí se mi tu krásně. A jezdí se mi tu tak, že se jezdím projet, protože mě to baví a užívám si to. Vím, že to není RS, je to jenom RS Line, ale fakt je to úžasně příjemné auto. Nebo alespoň pro mě tohle nové Clio opravdu sedlo. Ono předchozí Clio nebylo špatné, mně se vzhledově líbilo, jezdilo dobře, interiér byl takový zastaralý. Tady se podívejte na ten interiér, ten je prostě moderní, funkční, dobrý, exteriér taky a to auto jezdí výborně. Dostanu se teda tady k cenám a tak. No a jak to je? Ceníková základní cena, tam ani není žádná tady sleva, včetně výkupu, je 259 tisíc za výbavu Life se základním neturbomotorem, který má 65 koní. Tu bereme jako startovací, i ta ale nabídne třeba full LED přední světlomety, jo? Nebo tempomat. Tahle výbava
RS Line s motorem TCS 130, takže 130 koňový motor s automatem, jiná možnost není, není teď, možná časem bude, teď není, tak stojí 459 tisíc ceníková cena. Zavadící cena včetně výkupu je 439, ale já odečtu 10 tisíc, protože včetně výkupu s tím nebudu počítat, takže 449, protože je zvýhodnění 10 tisíc. Možná je to trošku zmatené, ale asi víte, jak to myslím. Takže počítejme, 449 tisíc stojí tahle verze v téhle výbavě s tímhle motorem. A ten motor je opravdu super. Pokud by vám stačila ne tak sportovní výbava, dejme tomu, nebo prostě nižší výbava, tak vás vyjde na 429, takže 419 tisíc ve výbavě Intense, která toho obsahuje ale taky plno. Ta RS Line, tady to vidíte, je spíše jako do sportovna. Tam není moc výbavy navíc, ale je to taková optika. Ale zároveň tady jsou ty super sedačky, 17 kola, volant potažený perforovanou kůží s logem RS Line. Ten volant je úplně skvělý. Ta kůže je příjemná, měkká, průměr je úplně akorát. Ten volant je super. Takže takhle různé příplatky, na to se můžete samozřejmě podívat. Je tady audiosystém Bose a hraje výborně. Takže pokud budete přemýšlet nad nějakým příplatkem a máte rádi audio, připlaťte si Bose. Možná to základní hraje taky dobře, to je pravda, to nevím. Ale Bose hraje super. Co z příplatku by tady stálo ještě za řeč? Je tady systém pro automatické parkování a funguje výborně. Ačkoliv nejsem člověk, který by se bál parkovat, anebo to neuměl, myslím, že to umím docela dobře, tak stejně, když tady mám ten systém, tak to nechám na něm, protože on zaparkuje dobře, zaparkuje rychle a já nemusím točit volantem. Prostě jenom zmáčknu tlačítko, dám blinker, kam chci, aby parkoval, a pak už dávám jenom vlastně R a D a on točí volantem, zaparkuje a funguje to opravdu dobře. Ale není to nezbytnost. Je tady 360 stupňový systém kamer okolo auta a ten je super, abyste měli dokonalý přehled, co okolo vás je, takže zaparkujete úplně krásně. A navíc je to malé auto. Systém sledování mrtvého úhlu, to bych určitě do toho šel, protože ten se může hodit. Speciálně metalický lak Šedá Urban, to bude tahle, stojí 5000. Pak tady jsou různé balíčky. Na ceník se určitě můžete podívat sami, já ho tady nebudu procházet úplně komplet. Takže jenom jsem řekl nějakých těch pár věcí, které mě tady zaujaly, možná se k něčemu ještě dostanu časem. Každopádně pojďme na tohle. Technické údaje. Objem zavazadlového prostoru, jak už jsem říkal, tady metodou VDA je 340 litrů. Motor je 1.3, 130 koní, automat, 96 kW, 130 koní, 240 Nm. Maximální rychlost je 200 km v hodině, zrychlení zóna je 9 vteřin. Spotřeba, kombinovaný cyklus, 5,2 až 5,5, tak já vám schválně ukážu, kolik mám já, a objem palivové nádrže 42 litrů. No není úplně moc, mám radši větší nádrže, 42, ubývá celkem rychle to palivo a není to vysokou spotřebou, píš tou menší nádrží, ale hol, to je to malé auto, má malou nádrž. Takže takhle, ještě provozní hmotnost vám řeknu, u téhle verze 1233 kg. Já to uklidím. No a rovnou se dostanu k té spotřebě, takže já nastartuju tlačítkem. Volant nahoru, ať na to hezky vidíte. Ovládání palubního počítače. Na začátku, no zvyknul jsem se na něj docela rychle, chvilku mi to trvalo, ale opravdu chvilinku. Je tak, že tímhle tlačítkem přepínám vlastně, co chci ovládat. Jakou část chci ovládat. Takže teď chci tuhle ovládat a tam si nastavím, takže průměrnou spotřebu mám 6,5 litru na 100. Tady vám to ještě ukážu, takhle 6,5 litru na 100 za 353 km. Průměrná rychlost 40,6 km hodině. Já si tam dám zase tady tyhle údaje. Na druhé straně si tady můžete dát pokyny navigace, různé tady rádio. Každopádně, když jsem u té navigace, tak pokud sem připojíte telefon přes Android Auto, což tady funguje stejně jako Apple CarPlay, a máte navigaci mapy Google, nebo alespoň já jsem to tak měl, tak vám ty navigační pokyny se zobrazují i tady, což mi přijde fajn. Nevidíte jenom tady, ale i tady vidíte teda jenom vždycky šipku, za kolik metrů máte odbočit, ale i tak je to podle mě praktické. Jak jsem říkal, funguje tady teda Apple CarPlay i Android Auto. U Apple CarPlay je hezčí zobrazení třeba navigace nebo všeho, protože je na výšku víc využitý prostor než u Android Auto. Tam je to spíš takový čtverec, kdežto třeba navigace u Apple CarPlay je super, protože prostě zaplní celý displej a je na výšku. No to možná zní jako samozřejmost, ale někdy, když jsou tyhle ty vertikální displeje v autech a vy tam připojíte telefon, tak právě třeba Apple CarPlay se zobrazuje
na šířku a okolo máte nevyužité plochy. To je škoda. Tady ne, tady je to fajn. A celkově ten systém je opravdu dobrý. Já tady mám tuhle domovskou obrazovku, můžete si nastavit nějakou jinou. Navigace je online, počítá s dopravou, funguje to dobře, auto má v sobě simku, takže data si bere samo. Máte tam i ceny na čerpacích stanicích, dokonce takhle tady jsou vidět označené, zelené jsou fajn, tam můžu jet natankovat, jakože se to vyplatí v tom okolí, a pak jsou červené, které jsou prostě dražší a už se tolik nevyplatí, tady koukám, že jsou samé výhodné, tady 32,90, 32,20, ono to porovnává za vás. Funguje to opravdu dobře, i navigace s tím, že počítá s dopravou a navede vás někudy jinudy, kdyby se to tam nějak zaseklo. Funguje fakt dobře tenhle ten systém. Je to rychlé. Autíčko, mám tam nastavené Clio, můžete si tam dát klasický šipku, anebo třeba Renault Trezor. Není tam zas tak moc aut na výběr, ale nějaké Renaulty tam ještě na výběr máte. Takže se můžete dát, jaké autíčko chcete, anebo jenom šipku. Jak vidíte, online, takže tady mám i počasí. Kapsy ve dveřích jsou veliké, vejde se tam i lahev. Pak je tady bezdrátové dobíjení, pogumovaný povrch, fajn. Tohle je místo, kam si můžete dát kartu od auta. Tady držáky napití, prostor v loketní opěrce. Převodovka funguje výborně, jsou tu i pádla pod volantem, ale řadit pákou nemůžete. Když mám režim D, tak si tady můžu přepnout na řazení pádly, řadím pádly a pak zase zpátky na řazení automatem, ale nemůžu řadit pákou, stejně jako si tady nemůžu přepnout na sportovní režim. Tlačítkový strašník blinkrů, byl bych rád, kdyby bylo výraznější a někde mimo. Tady je v řadě, ještě navíc ani není uprostřed. MySense, což jsou vlastně jízdní režimy, můžete aktivovat i tímhle tlačítkem. A máte tady MySense, Sport, Eco, můžete zvlášť konfigurovat, což udělám, protože si můžete změnit přístrojový panel. Já tady nemám otáčkoměr, takže změním na takový, který má otáčkoměr, abych vám mohl říct otáčky. A máte tady teda MySense, Sport, Eco. Ale musíte přepínat takhle ručně. Nemůžete přepínat zmáčknutím toho tlačítka, což je trošku škoda, protože zmáčknete mechanické tlačítko, které najdete docela dobře, ale pak už tady musíte mačkat na obrazovce. Jak jsem říkal, já si tady změním teda to zobrazení toho displeje, aspoň uvidíte, jak to funguje. Přístrojová deska, dám si sport, tam je otáčkoměr, přesně tak, hotovo. Nic jiného to nezmění, jenom tohle zobrazení. Ale v tom jízdním režimu si nastavíte i třeba barvu ambientního osvětlení, to vám ukážu v noci. Vepředu jsou teda tady dvě USBčka, AUX a 12V zásuvka. Je tady autohold, který zůstává zapnutý, když ho zapnete, ale mám pocit, že brzdí až moc silně. To auto, mám pocit, že ho musím trošku utrhnout a s automatem to ještě docela jde, protože když je zapnutý, tak prostě přidám trochu víc plynu, ale auto občas tak jako poskočí, protože přidám až moc a pak se pustí ty brzdy. A auto vyjede prudčeji, ale kdybych měl manuál, tak si říkám, že možná by mi to auto docela často chcípalo, protože to auto, ten autohold drží docela dost silně. Nevím, jestli je to ideální popis, ale asi tušíte, co tím myslím. Je tady asistent proti vyjetí z jízdního pruhu, nebo systém pro držení v pruhu a aktivují se tímhle tlačítkem, víc teda přejetí pruhu aktivní a pak je tady udržování dráhy aktivní anebo vypnuto. Zůstává to tak, jak si to vyberete, takže když to máte vypnuté, zůstane to vypnuté. A já jedu, už tady vyprávím moc dlouho. Jenom taková malá, dejme tomu připomínka, netýká se to toho auta, ale když je takovéhle počasí a máte automatická světla, tak se nerozsvítí, protože pro ně je dost světla a neví, že je mlha, takže si rozsvítíte ručně. To je jenom taková malá poznámka, protože vidím docela dost aut, která v takovémhle počasí mají denní svícení, což zepředu zas tak nevadí, ale zezadu je skoro nevidíte. A to byla jenom taková vsuvka. Zapnu tempomat. Pojedu 50. A při 50 km/h motor točí 1500 otáček. Jak jsem říkal, ten volant je úplně super, sedačky jsou super a s tím autem se mi jezdí celkově příjemně, působí na mě příjemně, ale to dělají třeba i materiály, které tady jsou, protože v podstatě všechny plasty jsou měkčené ve dveřích, na přístrojové desce, i tenhle plast je měkčený. Kdybych sám náhodou opřel koleno, ale tady je tolik místa pro nohy, že se tam kolenem ani nedostanu. Takže fakt cestuje se tu hezky. Je to menší auto, ano, vzadu není přehnaně moc místa, kufr není největší, ale mně osobně pro moje potřeby by tohle auto naprosto stačilo. A co stačilo? Mně by vyhovovalo, protože
mně se líbí, jak jezdí, mně se líbí, jak vypadá. A je to tady takové odladěné a Clio prostě udělalo velký krok. Je tady systém nouzového volání, to jsem zapomněl zmínit, je tu. Nebo hlasové ovládání. Tady tlačítko funguje v češtině, rozeznává krásně, když řeknete ulice, i takové, které mají míň srozumitelný název. Funguje dobře ten systém. Fakt, já vlastně do navigace jsem data nikdy nepsal na tom displeji, ale zadával jsem je hlasově, protože to funguje. Já přidám na 90. Tady vidíte, že zrychluje úplně krásně a v pohodě. A při 90 km hodině motor točí 1750 otáček. Já vám ukážu rovnou ostřikovače. Fungují takhle. A nějaké pružné zrychlení. Já přepnu na sportovní režim. Takže pojedu 50, nechám aspoň poodjet auto přede mnou. 50 a plný plyn 3, 2, 1, teď. Mně to přijde úplně nejen dostatečné, mně to přijde i zábavné. Já s tím autem, jak jste viděli tu spotřebu, jezdím tak, že většinu času na sportovní režim a jelikož je podvozek úplně výborný, on je pevnější, ale to je takové to naladění, kdy si říkáte, jo, přesně takhle bych si to představoval, nebo alespoň to mluvím za sebe, ale neodskakuje v zatáčkách, je pevný, ale nepřehnaně tvrdý. Je tak akorát a mě s tím autem prostě baví jezdit. Užívám si zatáčky, užívám si, jak funguje ten automat, nebo si přepnu tady na manuální řazení, stačí podržet dlouze to pádlo, takže pětka, čtyřka, trojka, vidíte, jak krásně rychle reaguje. Čtyřka, trojka, dvojka, krásně rychle, nebo stačí dlouze zase podržet a zase automat. Já teď vyzkouším ten autohold, já ho zapnu a schválně, teď se budu rozjíždět, autohold drží brzdy. Tady byl vidět, že jsem musel přidat už jako docela dost, aby se, jak bych to nazval, to auto odlepilo, já ho vypnu. Tady v tomhle autě ho zrovna nepoužívám, no, protože mi přijde, že fakt musím přidat až jako hodně, aby se ty brzdy uvolnily. No, tady bude přest, přede mnou je auto, takže taková odpočinkovější část, což je ideální, abych vám řekl něco o audiu, což už jsem jako naznačil, ale řeknu to ještě jednou. Bose hraje výborně. Super basy v kufre subwoofer, bylo to vidět, je to slyšet. Hraje dobře. Vůbec jsem nemusel nic dělat s ekvalizérem. Tak jak to hraje dobře, což je pro mě vždycky dobré znamení. No a co světla, tak se na ně podíváme v noci. A je tma a takhle to tu vypadá. Je tma a dokonce není ani moc mlha, takže budou trošku vidět světla. Neúplně dokonalé, je trošku mlhavo, ale není to tak hrozné jako přes den. Já jsem si tady připravil ještě ceník, protože v základu máte full LED světlomety, LED Pure Vision, ale ve vyšších výbavách máte full LED světlomety LED Pure Vision Performance se světelným podpisem ve tvaru písmene C, což má právě výbava Intense a RS Line, takže tady jsou tyhle ty lepší full LED světla, nebo lepší, předpokládám, že jsou lepší. Vidíte tady ambientní osvětlení, dá se nastavit barva i podle jízdního režimu, takže na sport je tady červená, jinak takhle to tady funguje, to menu to vypadá hezky. Síla toho, jak moc to má svítit, já dám nějakých 75%, nechám červenou na sportovní režim, je to takové sportovní. A no, mlhovky, blinker a hurá na to. Takže vzadu jsou světla LED, osvětlení RZ je LED, mlhovka jenom jedna vlevo, ale silná a blinker je žárovkový, ten není LED. Tady ho vidíte zblízka. Blinker v zrcátku je trošičku vidět i ze zadu, ale úplně ne moc. A co ze předu? Tady je veliký, ze předu je celkem velký. No a takhle vidíte ten LED podpis denního svícení. Blinker, tenhle už je LED. A mlhovky. Takhle to vypadá. Já povypínám mlhovky, blinker a zapnu automatická světla. Líbí se mi, že automatika dálkových světel je
pořád zapnutá, ale když třeba přes den vjedu do tunelu, tak se ta automatika neaktivuje. Aktivuje se až takhle v noci. Nevím, jestli to úplně něčemu pomůže. V tunelu by se stejně asi dálkové světla nerozsvítily, ale tak všiml jsem si toho, tak to říkám. Tak teď svítí dálková světla, jak rychle zareaguje automatika. Takhle rychle. A takhle svítí potkávací, takhle svítí dálková světla. Zajedu na klasické místo, ať je dobře vidět rozdíl. Tamhle za zatáčkou vidím nějaké auto, tak schválně, kdy ho uvidí světla. Tak, viděli ho brzo. Teda ta automatika ho viděla brzo a světla rychle zareagovaly. Jak rychle se rozsvítí? Taky rychle, to je fajn. Narazil jsem na jednu věc a pokud funguje automatika, tak to vlastně není potřeba, ale jenom tak mě napadlo, že bych to mohl říct, že když jsou automatická dálková světla a svítí dálková světla, tak se nedají vypnout. Já dám páčku k sobě, nic, dám jí od sebe, nic. Prostě nemůžu je vypnout. Musím otočit tady ovladačem na klasická světla, ne na automatiku světel a pak se dají vypnout. Je tu přisvěcování do zatáčky, to bude vidět tady, protože budu odbočovat doleva. Automatika funguje opravdu spolehlivě, to je dobře. Zpátky dálková svítí. Mohl bych tady vyzkoušet klaxon. Minimálně uvnitř je docela takový odhlučněný, nevím, jestli i zvenčí je potichu, ale tady uvnitř nebyl moc slyšet. No, tady už je trošku mlha, ale co se dá dělat? Takže tohle jsou potkávací světla, dálková potkávací, dálková. No, já vím, že toho moc nevidíte, ale zkusím najít ještě lepší místo, ale tohle je to klasické místo. Třeba tady už bude méně mlhy, vypadá to, že jo. No, já vím, není toho moc vidět. Tak nad jakou rychlost se rozsvítí dálková světla? 20, 25, 30, 35, 40, takže nad nějakých 40. Tak se aspoň podívám, jak svítí mlhovky. Ty svítí takhle, jsou LED, což jste viděli, a jo, ty docela pomáhají. Takže asi teď bych vypnul dálková světla, ale jelikož je tam ta automatika zapnutá, tak já je nemůžu vlastně vypnout, takže musím přepnout tady páčkou na manuální ovládání a teď můžu manuálně zapnout dálková světla, vypnout dálková světla. No, tohle období je takové trošku neideální na ukazování světel. Že byla přes den mlha, mi zas tak nevadilo, ale takhle večer to je nepříjemné, protože já sám nic moc nevidím, když jedu, no a vy nevidíte, jak svítí ta světla. Nebo jako vidíte, ale ne jak svítí do dálky, protože přede mnou je mlha. Takže za to se omlouvám, s tím se opravdu nedá nic dělat. Výhoda je, že světla můžu natáčet i teď, když je 19:20. To je fajn, v létě jsem musel čekat třeba do 11 v noci. Ale tohle je zase ta nevýhoda. Já jsem jel, i když nebyla mlha, a můžu vám říct, že ta světla svítí opravdu dobře. Takhle zhruba. A teď tady trošku počkám, až odjede to auto přede mnou a ukážu vám potkávací a dálková světla. Tady to bude trošku poznat. Takže potkávací světla, dálková, potkávací, dálková, potkávací, dálková. To světlo je krásně jednolité, není tam žádný přechod mezi potkávacími a dálkovými a fakt svítí silně. No a to je z noci všechno. Ukázal jsem vám auto zvenčí, zevnitř, slyšeli jste klaxon a viděli jste světla. Takže hurá zpátky do dne. Tak vítejte zpátky ve dne a já tady rovnou začnu zrychlením z 0 na 100. Je jeden stupeň a není úplně ideálně suchá silnice. Ale myslím, že kola neprokluzovaly a mně to přišlo docela fajn. Já to uvidím, až tam budu psát ty hodnoty, takže teď nevím, kolik to bylo, ale ještě to zkusím v druhém směru, protože tady už stejně začíná být trošku nevlídno. A já se obávám takhle, když je jeden stupeň, že ta mlha začne namrzat.
A to bych nerad. Takže já se tady otočím, v druhém směru udělám zrychlení z 0 na 100 ještě jednou. Je to to samé místo, akorát v druhém směru. A teď už tady brzdit zase na 30. Ale já myslím, že zrychlení z 0 na 100 je rozhodně fajn. A to pružné zrychlení, já vám ho ještě ukážu jednou, zase z 50, ale to mi přijde úplně fajn, já s tím autem prostě jezdím a vím, jak mi stačí a jak mi to vyhovuje, takže za mě super. Těch 130 koní, já nejsem si jistý, jestli bych šel do toho slabšího motoru, já vím, že plno lidem bude stačit a cenově je výhodnější. Je, určitě, ale má o 30 koní míň a tíhle těch 130 koní mě přijde úplně super, mě to fakt baví. Já vím, že to není RSO, vím, že to není vlastně ani nějak blízko RSA, nemá okolo 200 nebo přes 200 koní, ale RSO v téhle generaci není a tohle je zábavné auto, alespoň pro mě. Výjezd z obce, takže na konci dám plný plyn. Je to do kopce sice, ale bez problému. Tak já bych asi řekl nějaké shrnutí, na dálnici se teprve dostanu, ale myslím, že už jsem vám všechno řekl, takže nějaké moje shrnutí. Tohle auto mi přijde opravdu dobré, je to velký pokrok oproti předchozímu Clio, hlavně v tom interiéru. Předchozí Clio jezdilo dobře, mně se líbilo, ale tohle jezdí ještě líp, vypadá líp, ten motor tenhle ten je super a to auto prostě je dobře udělané, je promyšlené, už jenom ten systém, jak je to online, jak to všechno funguje. Ten volant, jak je příjemný, ty materiály, jak je tady ticho a všechno, to je takové příjemné. Je to takové útulné prostředí tady uvnitř a to je hrozně příjemné. Mě s tím autem baví jezdit a to je pro mě vždycky dobré znamení, když mě s tím autem baví jezdit a užívám si to. A to tady přesně platí. Možná je to dáno i tou výbavou RS Line, protože líbí se mi ta barva. Když se mi auto líbí, je to plus. Když se mi v něm dobře jede, je to ještě mnohem větší plus. A tady platí oboje. Takže Clio. Nové Clio za mě je opravdu hodně povedené auto. Pokud přemýšlíte nad nějakým takhle menším autem, nepotřebujete moc místa vzadu, obří kufr, ale baví vás řídit, nové Clio je určitě dobrou volbou. Tak já přepnu na ten klasický režim, My Sense. Tak výjezd z obce, plný plyn, teď. Ta reakce byla pomalejší. Ale jakmile se motor dostane do otáček, tak krásně přidává. No a tady najedu na dálnici. Takže nemám sportovní režim a napojení na dálnici. Bude v pohodě, akorát mám před sebou kamion. Takže spíš předjetí kamionu. Není tu adaptivní tempomat, ten mi trošku chybí. Tak jsem využil kickdown. Takže větší prošlápnutí plynu. Zapnu mlhovku zase. A při 130, já zapnu tempomat. Při 130 km v hodině motor točí 2550 otáček. A při 140, jinak ovládání tempomatu je tady. A při 140 km v hodině motor točí 2700 otáček. Já zase trošku zpomalím. Přece jenom není moc daleko vidět. Ovládání tempomatu může být po 1 km v hodině a když dlouho podržíte, tak po 10, takže úplně takové to optimální nastavení. Vždycky ho musíte zapnout a pak nastavit, takže pro mě by bylo lepší, kdyby stačilo dát vždycky jenom set a nemusel bych ho předtím zapínat. To, jak mají Renaulty, takovou tu kolíbku, kterou se vlastně tempomat aktivuje a ta kolíbka zůstane zapnutá, tak ta tohle řešila, protože byl zapnutý pořád, jenom se aktivoval tady nebo nastavil tlačítkem set. Teď musíte zmáčknout, že chcete, že nechcete omezovat rychlosti, který podle mě snad nikdo nepoužívá, ale je tady. Ale líbí se mi, že opravdu všichni dodržují, že mají puštěné mlhovky. Jo, to je fajn. Já jsem se obával, že budu potkávat auta, která budou mít denní svícení a jenom je budu tušit někde v mlze, ale ne, všichni jsou docela poctiví, to je dobře. Tak jo,
Já moc krát děkuju, že jste se koukali na tohle video. Doufám, že se vám líbilo. Budu moc rád, pokud mi dáte odběr, kouknete se na můj Instagram a Facebook. Budu se na vás těšit u dalšího auta, dalšího videa, tak se zatím mějte krásně a ahoj.